To jo, asi bych se tady měla uklidit. Takže hoj pohromy, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je prostě nějaký video, já nevím, jak se budu jmenovat. Prostě jméno toho videa máte v popisku. Jméno toho videa máte ve jménu videa a já to tady prostě nepotřebuju říkat. No, takže tak. Tohle je fakt důležitý info, ale nechtěl by se zase byla kecačka z Vendy. Vendy mě poslední dobou těch nesmí. Je to prostě info keca, co nějaký video, takže asi se to bude jmenovat i tak. Já už to prostě nebudu obkecat. Je to info, proč tak dlouho nebyly videa a nějaký nový radostní i neradostní novinky. Takže jdeme na to. Takže proč nebyly videa? Videa nebyly, protože já jsem měla pauzu od 12. do 23. jenomže tam jsem byla na táboře, jenomže prostě pak se mi zase nechtělo, tak jsem se na to pěkně vykašlala. No a prostě pak jsem si chtěla užít prázdniny v plném proudu, takže se sezením na mobilu a na počítači. No a jo, to je prostě celá pokaž. A taky běhání po venku a tak. No a blbá zpráva je to, že mi zase furt ten mobil. Blbá zpráva je to, že zase jedeme do Chorvatska. Yeah. Tentokrát jdu s rodinou a teďka mi zabaví mobil. Yeah. A nebude tam asi Wi-Fi. Yeah. Úžasný, co? Takže vám to nebudu moc dokumentovat. Mám úžasnou rodinu, že ano? Jsem chtěla jít do kempu, jenom že něco je do apartmánu. No dobré, takže asi si dám zase pauzu. Takže, no jo. Jinak teďka bych asi chtěla probrat videa, co vás budou v poslední době čekat. Poslední době videa pak byly mizerné a hodně se mi povedl Speedpind 1. Ten byl fakt pěkný podle mě, protože já... Tady tenhle very sexy book je naplněný úplně sexy kresbama od Apky, jo, já mám Vicky, Foxtery, Majka, Freddyho, tohle si nevšímejte, tady je na to čeka, co jsem kreslila, a od té doby tady mám Vicky jsem tu nakresla, tohle si nevšímejte, Apokalypsu jsem si tu nakresla, Majka zase jsem si tu nakreslila, toho se nevšímejte a zase Apokalypsu jsem si tu nakreslila a tu už nic není, takže prostě tu je fakt toho moc. A jak jsem chtěla v popisku toho videa, ty apky Speedpind, dokud si nestáhnu Pintus Soul, tak budou jenom takové. A věřte, že ten Pintus Soul si nestáhnu snad nikdy. Další věc je, že si možná založím nový kanál a to jako tamta holčina, co jsem vám ukazovala, ta, co má ty červený vlasy, uši to a nevím, jak se bude jmenovat, asi nevím jak. Blood Apokalypse, protože tak, jestli mi teda Choco Kajík udělá ten vzhled, tak si ho dělám na profilovku a budu tam dělat něco. Ale nebudu ani volat, protože to fakt neumím. Takže až ten kanál bude, tak vám o něm řeknu. To by z toho videa tak bylo všechno. Já se s váma loučím. Protože pak už teď tady mám zase nahoru na to dotáčet. Jsem konečně doma a chci si to užít. Takže mějte se hezky pohromy moje a ahoj. Sakra, proč mě nikdy nevíde to ahoj.